udělám všechno pro to, aby o práci kvůli téhle nesmyslné vyhlášce nepřišel ani jeden jediný občan České republice. Panu Vojtěchovi vzkazuju, já kdybych vydal jako právník 45 nezákonných opatření, které by mě Nejvyšší správní soud zrušil, tak spáchám obřadní harakiri v té jeho kanceláři. Pane Vojtěchu, jste ještě horší právník, než jste zpěvák, a to je co říct. Už se prosím vás zbalte a zdekujte se do toho Finska, protože my toho máme dost. Máme toho dost! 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 Já vám chci říct jednu hrozně důležitou věc. Tahle vyhláška je jenom začátek. To není konec. Pokud se nepostavíme proti ní teď, tak oni budou pokračovat. Až přesně tak, až skončí s lidmi na 60 let, až skončí s profesemi, tak půjdou dál, pak to bude na 40 let, pak to bude na 18 let a nakonec si dojdou pro naše děti, protože na ty mají záluz. A já musím teď a tady vás všechny vyzvat, abyste jednoznačně tohle zastavili a řekli jim, dali jim jasný vzkaz, že my se nedáme.